Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Páne. Ježíš řekl svým učedníkům, dejte si pozor, abyste nekonali dobré skutky okázale před lidmi, jinak nemáte odplatu u svého Otce v nebesích. Když tedy dáváš almužnu, nevytrubuj před sebou, jak to dělají pokrytci v synagogách a na ulicích, aby je lidé velebili. Amen, pravím vám, ti už svou odplatu dostali. Když však dáváš almužnu ty, ať neví tvoje levice, co dělá tvoje pravice, aby tvoje almužna zůstala skrytá a tvůj Otec, který vidí i to, co je skryté, ti odplatí. A když se modlíte, nebuďte jako pokrytci. Ti se rádi staví k modlitbě v synagogách a na rozích ulic, aby je lidé viděli. Amen, pravím vám. Ti už svou odplatu dostali. Když se však modlíš ty, vejdi do své komůrky, zavři dveře a modli se k svému Otci, který je ve skrytosti, a tvůj Otec, který vidí i to, co je skryté, ti odplatí. A když se postíte, nedělejte strápený obličej jako pokrytci. Ti totiž dělají svůj obličej nevzhledným, aby lidem ukazovali, že se postí. Amen, pravím vám, ti už svou odplatu dostali. Když se však postíš ty, pomaž si hlavu a umyj si tvář, aby si neukazoval lidem, že se postíš, ale svému Otci, který je ve skrytosti, a tvůj Otec, který vidí i to, co je skryté, ti odplatí. Slyšeli jsme slovo Boží, chvála tobě, Kriste. Milé sestry, bratři, slavíme popoleční středu a jsme rádi, že můžeme společně takovýmto způsobem vstoupit také do této tak významné a vzácné doby postní, která pochopitelně nás má připravit na slavení velikonočních svátků. A možná bych potrhl první čtení, které jsme slyšeli od proroka Joela, ve kterém se vysvětluje ten komunitní charakter společné modlitby a společného usebrání. Možná v tuhletu chvíli přemýšlíme každý nad sebou, jak prožijeme dobu postní. Možná se zamýšlíme nad tím, co můžeme ve svém životě změnit a jak se můžeme připravit na slavení Velikonoc. Ale možná tou inspirací opravdu může být prorok Joel a pro nás izraelský národ, který nepotrhoval natolik jednotlivce, ale ukazoval sílu společenství, sílu rodiny, kmene, ale zároveň také vyvoleného národa. A tak vlastně říká, aby ten celý lid se společně shromáždil a také se společně připravil. Nařiďte půst, svolejte shromáždění, svolejte lid a zasvěťte obec. Takže ten důraz, který pochopitelně my jako církev jsme také převzali, je, že se připravujeme společně, ne tedy každý sám za sebe, ale vytváříme jedno společenství a možná by nám mělo být teďka, by nám mělo ležet na srdci, zdali ten krok jsme také schopni udělat společně. Zdali opravdu toužíme potom, abychom společně prožili tuto dobu postní. A možná jí dali také charakter společenství. Už to, že přicházíme společně slavit mši svatou, tak má svoji hloubku a má to svoji krásu. Takže to, že tady jsme teďka společně, znamená to, že se modlíme jeden za druhého. Že prosíme, aby ten druhý, který je vedle mě, dobře prožil postní dobu. Aby se on posvětil svoji rodinu, své přátelé. Říká Hospodin, svolejte lid, zasvěťte obec, zasvěťte starce, shromážděte děti i kojence, ženich ať vyjde ze svého pokoje a nevěsta ze své ložnice.
Kněží, Hospodinovi služebníci, ať také pláčou mezi předcíní a oltářem a říkají, ušetř, Hospodine, svůj lid, nedávej své dědictví v potupu, aby nad ním nevládli pohané. A tak, milé sestry, bratři, to je ten komunitní charakter doby postní, který v nás možná může vzbudit tu touhu vytvářet hlubší vztahy s těmi, se kterými žijí, s těmi, se kterými sdílím svoji rodinu a to nejbližší společenství. Možná ten první krok v době postní znamená proměnit společenství, ve kterém žiju. Jako bych dal důraz na to, aby i ti, kteří jsou se mnou a vedle mě, tak aby také prožili dobu postní, abychom se společně dokázali modlit. A já můžu říci, že mě velice potěšilo, že jsme mohli pořídit brožurky na dobu postní a já jako vikář mám přehled, které farnosti si kolik těch brožurek objednali. A třeba tady u nás v Ústí to každý rok zvyšujeme ten počet a tentokrát jich je 120. Jo. Třeba někdo z velkých farností si jich objedná 15. Jo. Tak si říkám, tam možná, alespoň třeba tento typ, určitě žijou jinak postní dobu, ale to, že se tady rozšířilo, a už jsem slyšel i pár reakcí, že jste se už začetli do těch postních zamyšleních, tak mě to potěšilo. Když by člověk opravdu každý den si dal ten čas a přečetl si, zamyslel se a pomodlil se nad tím evangeliem, nad tou vstupní modlitbou a nad tím textem, tak už najednou člověk těch 40 dní může prožít opravdu ve společenství s Božím slovem, ale také s Bohem. Kdyby náhodou nezbyly ty brožurky, ještě jich tam pár je, ale udělal jsem reklamu, tak ještě jich pár možná se rozebere, tak na internetu, na diecezních stránkách, na každý ten den se ten text také na stránkách objeví. Takže kdo používáte mobilní telefon, nebo případně také třeba počítač, tak na těch diecezních stránkách tu myšlenku také si můžete přečíst. A to je možná jedna z charakteristik, jak můžeme společně prožívat dobu postní a jak můžeme jít také společně na hlubinu. Možná bych rád potrhl to, co dneska budeme také říkat při udělení popelce za chviličku. A tam jsou dvě takové formulace. Ta jedna je, pamatuj, že jsi prach a v prach se obrátíš. A tato věta samozřejmě nastaví před tu skutečnost smrti, že ten náš život není tady úplně někdy na věčnost, ale náš život, naše tělesná schránka, která je z hmoty, tak také podléhá rozpadu a přijde okamžik, kdy opravdu ta naše lidská schránka se rozpadne a stane se touto zemí. A tak vlastně to sypání popelcem chce naznačit pomývost našeho života, ale zároveň chce také potrhnout krásu naší nesmrtelné duše. Totiž naše tělo, pochopitelně i náš život, je nesen naší nesmrtelnou duší a přátelství s Bohem. A tak zatímco víme, že náš život tady jednou skončí a nic si sebou nevezmeme, tak zároveň také toužíme potom, aby se naše duše posvětila, proměnila, aby žila v přátelství s Bohem. A já raději používám tu druhou formulaci, to jste si možná všimli, protože liturgie nám nabízí dvě formulace. A v té druhé se říká, obraťte se a věřte evangeliu. Takže já nevím, co byste radši slyšeli. Jestli prach si a v prach se obrátíš, nebo obraťte se a věřte evangeliu. Tak já s dovolením tady zvolím tu druhou, protože mně přijde, že ještě lépe vystihuje také, o co se máme snažit. Opravdu člověk přemýšlí, jak má žít, na jakou cestu se vydat, jak může se odrazit od těch věcí, které nás stíží a strhávají dolů. Je to jednoduché. Obrátit se a uvěřit Kristu, uvěřit evangeliu, radostné zvěsti. A možná bychom mohli s tímto v té postní době také vstávat každý den. Pane, dej mi sílu, abych se obrátil a uvěřil evangeliu. A možná večer bychom mohli
zpytovat svědomí nad tím, nakolik jsme ten den prožili jako obrácení, jako ti, kteří žijí spolu s evangeliem. Že v tomto duchu můžeme přistoupit také k požehnání popelce a následně také k udělování popelce. A přeju každému z nás, abychom sestoupili do hloubky naší duše a našeho srdce a dobře se připravili na to období Velikonoc, ke kterému nás také celá ta postní doba připravuje.